Ahoj. Moje dnešní zamyšlení se jmenuje Silly Syn Boží. Juliana z Norwich, anglická poustevnice a křesťanská mystička ze 14. století, už jsem jí zmiňoval v úvaze Drahocená perla, napsala: Všemohoucího Boha uctíme nejlépe tím, že povedeme radostný život vědomi si jeho nezměrné lásky. Chtěl bys Boha uctít svým životem? Já jo, rozhodně. Podle mě je tahle touha pro nás křesťany naprosto přirozená. Chceme Boha uctít svým životem. A sestra Juliana tvrdí, že nejlépe se nám to podaří, když svůj život budeme prožívat radostně, s vědomím Boží nezměrné lásky. No ale co tím myslela? Myslela tím, že čím radostnější život budeme žít, tím více si budeme uvědomovat Boží lásku, nebo naopak, že čím více si budeme jeho lásky vědomi, tím radostněji budeme žít. Mně se zdá, že obojí. Vědomí Boží lásky a radostnost života jsou spojené nádoby. Před časem jsem byl přítomen rozhovoru, kdy mým přátelům, manželskému páru, kdo si chválil krásu jejich nevlastní dcery, kterou mají v pěstounské péči. Osobně jsem taky názoru, že z ní vyrůstá opravdu krásná dívka, ale jejich odpověď mě zaskočila. Říkali, že už dřív, kdykoliv před jejich dcerou někdo zmínil něco ve smyslu, jak je krásná, bylo patrné, že tomu moc nevěří. Nedávno prý dokonce reagovala hysterickým výstupem, že je úplně hnusná, jinak by si přece její maminka nechala. Nechováme se ale kolikrát úplně stejně i my. Že tam, kde se na nás otec dívá s láskou, my sami na sebe pohlížíme s odporem. A tam, kde u nás otec vidí krásu, pokroky a potenciál, my vidíme ošklivost, selhání a zmařené příležitosti. Co to způsobuje? To, jak vidíme sami sebe, neboli náš sebeobraz. U některých lidí se jejich sebeobraz odvíjí převážně od toho, jak se vidí oni sami a moc nedají na zpětnou vazbu, kterou jim poskytují svými reakcemi druzí, někdy ke své škodě. Ovšem, oproti tomu jiní lidé svůj sebeobraz neustále korigují podle toho, jak je vidí ostatní a jsou někdy až příliš závislí na mínění druhých. Ale ať už si svůj sebeobraz vytváříme víc na základě toho, jak nás vidí druzí lidé, nebo na základě toho, jak se vidíme sami, obojí je stejně ošidné, protože ani to, jak vidíme sami sebe, ani pohled druhých na nás nemusí odpovídat pravdě. Jak píše Sherry Rose Shepherd v předmluvě ke své knize Milované princezně, a zdaleka to neplatí jen o ženách: na neštěstí mnohé z nás vyměnili pravdu o tom, kdo jsme z Božího pohledu, za zašlou verzi sebe samých, vytvořenou se souhlasem druhých lidí a přikrášlenou naší vlastní nejistotu. Takže podle čeho je nejlepší utvářet svůj sebeobraz? Správně. Podle toho, jak nás vidí otec. A jak viděl otec Ježíše? To víme úplně přesně. V evangeliu máme zapsané, že o něm prohlásil: toto je můj milovaný syn, v něm mám zalíbení. Nebo v jiném překladu: toto je můj milovaný syn, moje radost. No jo. Ale Ježíš měl s otcem úžasný vztah a celý svůj život zasvětil tomu, aby uskutečnil jeho vůli. To je pravda. Ale kdy o něm otec řekl, že je jeho milovaný? Poté, co svou obětí dokonal dílo spásy? Ne. Bylo to hned po křtu. Dřív, než stihl vyslovit jediné kázání nebo vykonat jakýkoliv zázrak. Ano, říkával, že jeho pokrmem je, aby činil vůli toho, který ho poslal. Ale nedělal to proto, aby si získal otcovu lásku. Věděl, že tu už má, že je milovaný syn, v němž má otec zalíbení. A přesně na tohle vědomí ďábel zaútočil. Jsi-li syn Boží, učiň chleba z kamenů. Jsi-li syn Boží, vrhni se ze střechy chrámu. Na vlas stejné schéma mělo i poslední pokušení, kdy na Ježíše těsně před jeho smrtí Satan ústy lidí pod křížem pokřikuje: jsi-li syn Boží, sestup z kříže. Jenže Ježíš své synovství nepotřeboval dokazovat. Ani sobě, ani nikomu jinému. No dobrá, ale o Ježíši Bůh řekl přímo, že je jeho milovaný syn.
můžeme to stáhnout i na sebe. Určitě. Max Lucado tvrdí, že kdyby měl otec peněženku, měl by v ní tvoji fotku. A jestli má kalendář, má v něm zaškrtnuté tvoje narozeniny. Proč? Protože jsi milovaný syn, protože jsi jeho milovaná dcera, jeho radost. To, co tenkrát řekl o Ježíši, platí i o mně a o tobě. Jak nás otec miluje, přijal nás za syny a dcery. Lidé nás často nechápou, protože Boha neznají. Už teď jsme jeho děti, ale neumíme si představit, jak nás Bůh ještě přetvoří. To však víme, že až Kristus přijde a my ho uvidíme v celém jeho majestátu, bude v nás dokončena proměna do jeho podoby. Tak nezapomeň. To nejdůležitější není to, jak se vidíš ty sám, ani to, jak tě vidí ostatní, ale to, jak tě vidí tvůj otec. Jsi jeho milovaný syn, jsi jeho milovaná dcera. To je zdrojem tvé hodnoty. Ahoj.